Hezký klidný den vám přeji ze studia při posledních festivalových vteřinách. I já vám přeji pěkný den. Pojďme se společně podívat, co nám přinesl poslední festivalový den. V kině úspěšně vyvrcholily soutěžní projekce. Poslední blok byl odvysílán předpolednem a poroci se hned vrhnuli do nelehkého vyhodnocování. Pojďme se společně podívat, jak to vše vypadá, v reportáži s Monikou Hronovou. Je poslední den festivalu a napětí se zvyšuje každou vteřinou, která přibližuje festival k slavnostnímu zakončení. Poslední bloky se odblokují dnes odpoledne a večer budeme konečně znát vítěze. Divákům i prací znaveným studentům neubývá entuziasmu a poslední den si, jak se patří, užívají. No, festival super, dřu, pak dřu. A když nedřu, tak chlastám, takže dřu pořád prostě, já už nemůžu, to hotovo. Tak já jsem velmi spokojená, protože sály byly plné, workshopy byly plné, takže myslím, že návštěvníkům se festival líbil, takže mám velkou radost, myslím, že to dopadlo dobře. Tak určitě, když máš tady spoustu dobrých lidí ve štábu, tak jsi schopný to nějak zajistit a prostě se to v rámci možností nějak zadaří a jsme z toho veselí, jo. Takže já jsem za naší technickou sekci tak nějak spokojený. A musím říct, že proti minulým ročníkům si to obsahově tolik neužívám, ale to je úplně jedno. Hlavně, že to funguje, ne? Tak festival si letos užívám. Píšu reportáže, tak dávám pozor někdy, jako víc, abych věděl, o čem to je pořádně, jako do hloubky, a nic se mohl o tom předat. A to je, myslím, pro mě přínosný, že si to i já sám pro sebe víc pak pamatuju. Dává mi to větší smysl třeba. Byla jsem jako s organizací, se všem jsem byla spokojená, ano. Festival tedy po 4 dnech končí. My můžeme jen doufat, že příští ročník po letošním 11. nezaostane. Pro festivalové vteřiny místo Moniky Hronové, která včera přetáhla šichtu v Podčáře, Šárka Kašparová. Něco končí a něco začíná. Ale i něco hnije v Mládeži Písecké. Naši reportéři přišli se znepokojivým zjištěním o tom, jak se po nocích baví naši písečtí studenti. Jejich zábavou se totiž stalo takzvané skopávání lamp. Tento vandalismus se těší stále větší oblibě. Upozorňujeme, že následující záběry mohou být špatně natočené. Skopávání lamp. To je nová zábava písecké mládeže. Vandalové zjistili, že pokud zasáhnou dobře mířeným kopancem tento typ lampy, okamžitě zhasne. Mladí se k lampám přibližují v noci, zasáhnou jí patou nebo chodidlem nohy, tím pak nakrátko přeruší kontakt a lampa zhasne. Policie upozorňuje, že jde o vandalismus a chycené světloplašky bude bez rozmyslu zatýkat. Tato zábava se u písecké mládeže rozmáhá čím dál tím více. Tím vrcholí 4denní noční nepokoje způsobené studentskými oslavami. Pro festivalové vteřiny Zdeněk Stuchlík. To jednoho opravdu znepokojí. Posvěďme si radši na naše nanosekundy. Portiči mezi bloky proběhla projekce filmu handicapovaných tvůrců. Demonstrace FAMU v Písku neustávají. Kantoři je prosí, ať se vrátí do školy. Závěrečná afterparty proběhla v Podčáře. Policie byla v ulicích, lampy hlídali psi. Jak již bylo řečeno, proběhl poslední den Mezinárodního filmového festivalu. To znamená, že se celý den nesl ve znamení slavnostního zakončení. Tak jako minule, i dnes na nás čeká Matěj Balcar. Matěj, povídej, jak to vypadá u kina Portič? Takže já vám přeji naposledy krásný den, nebo spíše večer tady opět od kina Portič, kde se opět sešlo hejno lidí, jak v kině plném etiky, tak ve foaje plném alkoholu zdarma. A před chvilkou tady zakončení Mezinárodního festivalu studentských filmů, uváděné osobou, jsem zapomněl. A teď vám přeju hezkou reportáž. Stejně jako minule, i dnes se před kinem tlačí hloučky kulturychtivých studentů, zatímco v budově už to má zase úroveň. Potkáváme staré známé tváře a celebrity a všichni se těší na dnešní slavnostní zakončení. Show uváděli Tomášové z Nekecej místo původně plánovaného Matěje Balcara.
který skysnul místo toho někde v dvořadem zpravodajství. Po úvodních sestřizích byly předávány ceny, které ovládli studenti písecké FAMO. Jiří Sádek a Jan Vejnar. Tímto jim gratulujeme. Jo, jak bylo řečeno, tak večer právě skončil. Teda on vlastně neskončil. On teprve začíná, protože party začíná. Oni se všichni přesouvají do píčka. Já se tam taky přesouvám. A pak zase bude studio. Ale ještě než skončím, než vám to zase pošlu, tak bych chtěl poděkovat vám divákům, že jste s náma vydrželi. A hlavně vám divačkám, holky. Vám chci poděkovat. A no, teď zpátky to studio a mějte se krásně. Ano, tak to byl náš Matěj. Máme pro vás na závěr jednu sladkou tečku. To, že filmový festival může být i krásný, nám dokázal jeden smíšený pár z jižních Čech. Reportáž o radostech mládí nám připravil banalitář Jarda Čížek. No, jménem celého týmu se divákům omlouváme, ale zrovna jsme dostali echo, že na Novém Zélandě se pořádá mistrovství ve sprintu šněků. Takže jsme narychlo museli zrušit reportáž, která jistě by byla zajímavá, ale šněk nepočká. A tak nám tato reportáž krásně uzavřela festival s tématikou svatby. My se s vámi loučíme a přejeme všem divákům, aby si vzali příklad z těchto dvou mladých lidí a žili šťastně až do smrti. Nebo alespoň přes nadcházející ráno. Loučí se s vámi Martina a Marek. Hezký den. Krásný den.